Prvotním důvodem výstavby našeho nového logistického centra byla kapacitní nedostatečnost našeho původního výrobního areálu v Zádveřicích, kde firma DF Partner působila zhruba 20 let na 6,5 tisíci metrech čtverečních, s tím, že v Neobuzi se nám nabídl prostor až 42 tisíce metrů čtverečních, který umožňoval 6,5x větší potenciál pro další rozvoj naší firmy. Druhým důvodem byla decentralizace skladování našich paletových zásob po skladech v České i Slovenské republice, kde jsme si před sezónou pronajímali až 11 tisíc paletových míst, s čímž byly spojené i vysoké ekonomické náklady na toto externí skladování. No a třetím důvodem byla existence dotační výzvy nemovitosti, která nám pomohla z poloviny profinancovat výstavbu našeho nového logistického centra v Neobuzi. Pro potřeby skladování ve společnosti DF Partner jsme zvolili spádový regál na celopalety. Tyto palety přicházejí z výroby a jsou do spádového regálu z jedné strany zakládány a z druhé strany jsou vychystávány na expedici, pokud se jedná o expedici celých palet. V případě, že je třeba paletu rozbalit a vychystávat jednotlivé kusy samostatně, jsou tyto palety přemístěny do vychystávacího tunelu. Účelem výstavby dynamických spádových regálů bylo vytvoření vysokokapacitního úložiště blízko výroby pro zásobu až 6900 paletových míst. A unikátním řešením je vychystávací tunel, který jsme si vytvořili středem tady tohoto spádového regálu. Při vychystávacím procesu klademe vysoký důraz na rychlost a bezchybnost práce našich pracovníků. Toto zajišťujeme jednak vlastním vývojem skladového informačního systému, který neustále rozvíjíme, a zároveň od roku 2015 každý skladový pracovník je vybaven smartphone a zápěstním skladovým terminálem, který je propojený s bezdrátovým ringskenerem. Toto nám ve špičku sezóny umožňuje denně odbavit až 1000 objednávek našich zákazníků a vychystat až 45 000 kartonů zboží. Zkušenost s používáním dynamických spádových regálů BITO máme 7 let a za tu dobu se nám osvědčily jak z pohledu nízkých servisních nákladů, tak především z pohledu jejich spolehlivosti. Před zahájením používání těchto regálů jsme kladli vyšší důraz na kvalitu palet dřevěných, které používáme v tomto systému, a museli jsme i zlepšit fixaci našich artiklů na paletě, tak aby nedocházelo ve spádovém systému k zadrhávání jednotlivých palet. Obecně mohu říct, že se nám za tu dobu používání potvrdila kvalita těchto regálů a v neposlední řadě i termínová spolehlivost při dodávce celého projektu regálových systémů. Na referenčním projektu DF Partner se snažíme demonstrovat primární přínos našim zákazníkům. Smyslem a posláním naší společnosti je přispět k efektivní logistice. Na denní bázi se věnujeme poradenství v oblasti logistiky s cílem vytvořit funkční logistickou koncepci, která je základem pro správnou volbu skladových technologií.